Věděla bys, proč je tady ta modrá značka? To je obec. Modrá. Že vyjíždíme. Modrá obec. Jakože je to pod Prahou, ne? Nebo co? Tak ještě jednou a provždy. Tahle modrá značka s názvem oproti bílé značce, kde je název obec, znamená, že jste pořád vlastně v té obci. A logicky přeci v obci se jezdí 50 km v hodině. A ty si říkáte, když tohle obec, jaká obec? No prostě, tohle rozsáhlý území je prostě hlavní město Praha. Ale tady se to tváří, jako kdybyste jeli mezi vesnicema. Pole, vesnice, ale tak to není. Pořád jste v Praze, kde se jezdí 50. Ale tady mezi polema vám dovolí jezdit třeba 70 a tady to vás upozorňuje, hele, už jako malinko zvolní, protože už se nacházíš v té čtvrti, jako máme třeba Háje, Chorov, Opatov, tak tady vám to říká zvolni v klidu, ale můžeš třeba jít těch 70, dokud nebude třeba určené značkou 50. Pořád jste v obci. A přeci všichni moc dobře víte, že v obci se jezdí maximálně 50 a mimo obec 90. Ale tahle modrá značka nám neříká, že máme zatím jet jakoukoliv rychlostí. Ne, to znamená, že třeba teď tady mezi polema je 70, já můžu jet stále 70, ale nacházím se už jakoby v té čtvrti, v té obci. A pak další značka nám ukáže, jakou máme ten další rychlostí. Takže za touhle značkou není nastaven žádný rychlostní limit, ale tamhle potom opodál už vidíme, že obec zase dala tam už jako striktně 50. Takže v tenhle moment jedu 50 km hodině maximálně a opět obec mi tady povolila, že už můžu jet 70 km hodině maximálně. Stále se nacházím v obci. A opět konec části obce Netluky, pořád jedu 70. Není to o tom, že teď by to každýho svádělo těch 90. Pořád jsem v obci Praha. A tady nám už ta 70 končí. Opět jsme v části obce jménem Hájek, takže opět 50. No a tahle značka vlastně znamená konec obce, konec 50, tak já můžu jet až 90 km hodině mezi obcemi. Přiznám se vám, já jsem tahle tápal, když jsem viděl tyhle značky, co to je jako je kraj, nebo co to znamená, a dlouho jsem nevěděl. Ale jsem rád, že jsem to pro vás mohl zjistit, tak snad vám to taky pomůže.